Dnešní doba nabízí spoustu investičních příležitostí. Mnoho z nás už určitě slyšelo o nějakých fondech. Pojďme se podívat v krátkém videu na možnosti, které kolem nás jsou a co bych vám doporučil, do čeho jít. Dnešní doba vlastně nabízí několik možností, do čeho investovat a v čem zhodnocovat své prostředky. Ať už je to ten finanční trh, to znamená banka, termínovaný vklad, nějaká investice v podobě dluhopisu, investičního fondu nebo obdobných aktiv. Druhá z možností, do čeho můžete investovat v dnešní době, jsou nemovitosti. Případně můžete investovat do zlata nebo do nějakých digitálních aktiv. Všechny tyhle oblasti můžou přinést zajímavé zhodnocení, ale taky mají své krize, kdy ty ceny můžou propadnout nějakým způsobem, ať už na akcích, ceny nemovitostí. I to zlato může jak růst, tak může vlastně cenově kolísat. Jo, proto je dobrý vždycky zvažovat nějakou diverzifikaci a rozložení toho portfolia mezi tyhle aktiva. Dnešní doba nabízí i mnoho, řeknu, zajištěných investicí. To znamená, kde ten klient chce mít jistotu toho, že ty investiční prostředky jednak skončily v té oblasti, o které uvažovali, nebo která jim je nějakým způsobem blízká nebo příjemná, ale taky ten produkt může být tou aktivitou vlastně dozajištěn. Je to konkrétní případ třeba Agrární půdní fond, zná investice do bonitní orné půdy, zemědělské pozemky Jižní a Střední Morava, kdy klient získává zajímavý výnos a ten se pohybuje, nebo je tam 15% PA při kvartální výplatě zhodnocení, ale zároveň ten klient je dozajištěn buď to přímou zástavou od určité investované částky, nebo případně přes agenta pro zajištění, což je pro menší, drobnější investory partnerská advokátní kancelář, která vlastně kryje ty klienty v těch menších úložkách vůči té investici. Výhodou tohohle celého je zajímavý úrok pro ty klienty, ale hlavně ta jistota, že v podstatě Agrární půdní fond nakupuje ornou půdu. Kdyby ji nenakupoval, tak by došly nebo nebyly by k dispozici ty pozemky na ty zástavy. V rámci těchto portfolií někdy ti klienti jsou ochotní investovat i do něčeho, co v dnešní době poměrně roste. A to jsou digitální aktiva. Ať už je to Bitcoin, který v podstatě je vidět, že po amerických volbách neuvěřitelně roste. Ono to není, že by to bylo neuvěřitelné, ono to má svoje nějaké důvody a příčiny. Byť Bitcoin jako takový není ničím moc podložen. Jsou to jedničky a nuly, je to digitální aktivum, který bylo tady mezi prvními a vlastně za tu dobu těch 15 let se etablovalo a ukázalo se, že opravdu to má nějakou svou hodnotu. Přijali to vlastně i finanční trhy, centrální banky, které už na to třeba povolili poskládat fondy, které vlastně využívají tady ten potenciál a dneska do toho investují i některé instituce právě třeba přes tyto fondy. Nicméně ty digitální aktiva nejsou jenom Bitcoin. Jsou to i někdy projekty, které stojí na nějakým tokenu, stojí na blockchainu, stojí na digitalizaci a v podstatě v rámci této oblasti ten klient může spekulovat na růst toho tokenu, který v rámci nějakého nákupu ten klient drží, ale hlavně v tu chvíli nedává ty prostředky úplně třetí straně, protože kupuje token a ten token je třeba potřebný v rámci nějaké aplikace nebo nějakého prostředí, což může být oblast třeba Betfin, prvního decentralizovaného kasína a herní platformy, která má celosvětovou působnost a ukazuje se v poslední době, že to má velký potenciál. Ne, že by tady herní platformy jako takové nebyly na tom trhu. Dneska tady obdobné platformy existují a fungují. Ten největší problém toho celého světa je, že v podstatě ti hráči ani investoři nemají tu jistotu, že autoři a majitelé těch platform nějakým způsobem neupravují ten software. To znamená, když si to představíte v rámci herní platformy a nějaké hry, třeba rulety, tak nikdo nemá jistotu, že ten software, který v podstatě organizuje tu hru, nesleduje počet a objem těch sázek
a nevylosuje to číslo jen proto, že více sázek je na černé, tak padne červená nebo naopak. Když to Betfin to vyřešil tak, že využívá vlastně náhodnost nebo přístup náhodných čísel od třetí strany, vše je propisováno na blockchainu a jak hráč, investor nebo kdokoliv si může zkontrolovat, že ta generace těch náhodných čísel opravdu existuje. To znamená, hráč hraje čistě jenom tu hru, my říkáme férovou hru, která je samozřejmě z pohledu kasín výhodnější pro kasíno, ale někdo to svoje štěstí zkouší. Nicméně není tam manipulovaný nějaký výsledek. Je to teď poměrně velká příležitost lidem, kterým to dává smysl, tak už od malých částek, řeknu řádově jednotek 1000 korun, můžou získávat právě přes to digitální aktivum, což je unikátní token BET, který potřebují jak hráči, tak to potřebují vlastně i investoři na tu investici, tak od těchto malých částek v podstatě můžou získat spoluvlastnický podíl přiměřený té své investici na tom kasínu a participovat v podstatě z výsledku těch her. A ta participace se v dnešní době pohybuje na úrovni 3 až 7 % měsíčně. Není tam to zajištění, není tam ta nějaká zástava v podobě třeba pozemku. Na druhou stranu získat dneska někde 60 % PA na tom trhu není příliš reálné. A stejně tak s jednotkami 1000 korun získat podíl na kasínu je taky v dnešní době v podstatě nereálné. To všechno umí vyřešit ať už platforma Betfin, nebo jiný ostatní investiční nástroje, který vždycky s klienty probírám, hledáme tu cestu přiměřenosti té investice a nějakého naplnění očekávání těch investorů, ať už je to zajištěná investice přes agrární půdní fond, nebo nějaká digitální aktiva v podobě nákupu bitcoinu v jistotě toho, že ten klient není napálen a o ty peníze nepřijde, anebo dneska je to opravdu poměrně dynamická možnost a příležitost mít podíl na decentralizovaném kasínu v řádově jednotkách 1000 korun, mít podíl na zisku. No a pokud by vás k tomuto tématu zajímaly bližší informace, nebo byste chtěli v téhle otázce s tím nějak pomoct, kontaktujte mě přes webové stránky, kde je kontaktní formulář, případně tady pod videem najdete kontakt na mě, ozvěte se mi třeba na mail.